Těšeně. Na Hradčanech a Královském Vyšehradě převzaty hradební pozemky, poslední to zbytky okovů tísnících vzrůst a rozkvět města. A my vidíme, že vzrůstá nám na Hradčanech krásná čtvrť rodinných domů, jež co nevidět rozvine se též na Královském Vyšehradě. Tak nějak vypadala vize budoucí podoby pražské čtvrti Vyšehrad, jak ji roku 1912 vyjádřil primátor Karel Groš. Město se počátkem 19. století stává prostředím tvůrčí revoluce expresionismu a kubismu. Zatímco intelektuálové debatují o dimenzích světa, architektura tvoří kulisu těchto diskuzí. Po staletí žila v napětí nejrůznějších protikladů, které se kubisté pokusí vyjádřit v podobě krystalického tvaru. Klienti, kteří si na památném území Vyšehradu objednají projekty nových budov u mladého architekta, čerstvého třicátníka, jsou vesměs majitelé velkých stavebních firem. Zřejmě tu bude souvislost se slibnými perspektivami pro vlivnou lobby stavitelů a pozemkových spekulantů. O ním zmíněným architektem je Josef Chochol. Tvůrčí dráhu zahájil roku 1910 úpravou Brožíkovy zasedací síně staroměstské radnice v Praze. Ale už o rok později navrhuje první kubistický nábytek. V letech 1912 až 1914 realizuje své tři kubistické domy pod Vyšehradem. V téže době vyslovuje Chochol obavy z jednotvárnosti velkoměstské zástavby, zároveň ho ale přitahují jednoduché, velké až monumentální formy. Nechceme si porušit i onen čistý a hladký účin moderního díla přísného i fantastického nesnesitelným škobrtáním přes množství lhostejných nám ornamentíků a detailů. Stojíce na prahu nově se tvořícího světa, zaměňujeme bývalé dekorativní článkování plnějším a soustředěnějším vyjadřováním trojrozměrně rostoucí hmoty. První Chocholovou stavbou v kubistickém stylu je trojdům na Rašínově nábřeží. Nápadný byl jeho palácový ráz, ale i národní barevnost, červená křídla, bílý střed a figurální výzdoba tympanonu s tématikou vyšehradských pověstí. Přestože základní kompozici Chochol roztáhl do šíře, aby nezakrýval pohled na Vyšehradskou pevnost, dále stavbu koncipoval vertikálně. Z hlavního průčelí, členěného svislými příporami, vystupují polygonální arkýře. Boční průčelí jsou obohacena vysokými a hluboce rozevřenými špaletovými okny. Na rozdíl od zapuštěných mansardových oken jsou články konstrukce vytaženy ven. Pozoruhodná je i zahrada, jejíž zdi, nárožní pilíře a terasa se zachovaly stejně jako průčelí v původním stavu. Také v interiérech nalezneme kubistické stvárnění některých ploch a detailů. Plastické vytvarování stropů připomene segmenty sklípkové nebo hvězdicové klenby. Jinde se objevují kazetové stropy s hlubokým prolamováním a zabudovanými svítidly, po případě s prosklenou a prosvětlenou mříží. Stavba působí jistým paradoxem. Plastické členění průčelí je provedeno s kubistickou důsledností, celek se sedlovou střechou a vyvýšenou střední částí však připomíná barokní nebo empírový palác. Vidíme bezpečně, že při intenzitě vůle po dokonalosti docilujeme dnes stavebně nepochybně více než doby minulé. Tvoříme lépe než oni. Slovo nové jest plně totožné s představou dokonalejší než předešlé. Kubismus Brakova a Picassova analytického období byl tak radikálním fenoménem, že se nikde nesetkal s bezprostředním ohlasem.
Ani v Paříži, ani jinde ve světě neexistuje kubistický nábytek, stejně jako nejrůznější předměty denní potřeby. Jedinou výjimkou je Praha, kde se také, jako zcela originální stavební styl, zrodil český architektonický kubismus. V čele hnutí stála čtveřice Josef Gočár, Josef Chochol, Pavel Janák a Vlastislav Hofman. Architektura je pro ně uměním, jehož forma vychází přímo z ducha doby. Proti vyváženosti staví požadavek dynamismu, který překoná hmotu všeovládající tvůrčí myšlenkou. Český kubismus měl univerzální znaky velkých slohů, nebyl však jednotnou doktrínou. Každý tvůrce nabízel své vlastní řešení. První kubistický dům, zvaný U Černé Matky Boží, realizoval Josef Gočár. K největší koncentraci těchto objektů však došlo pod hradbami Vyšehradu, kde Chochol postavil hned 3 kubistické domy. Již sama veliká a prostá forma hradeb, ohromná, jednoduše a přísně formovaná masa cihelného zdiva bez malicherného členění, je velkolepou architektonickou formou, jež podstatně reprezentuje mohutný dojem Vyšehradu. Vila v Libušině ulici znamená posun v Chocholově kubistické tvorbě. Dům připomíná přes jistou avantgardnost italské renesanční vily. Exteriér vyniká snahou co nejméně drobit povrchové plochy. Úzká je i škála způsobů lomení těchto ploch. Stavba de facto nemá tradiční ornamenty a detaily. Průčelí je deformováno podle racionálního a logického plánu. Totéž platí pro řešení vnitřního uspořádání vily. Interiéry, bohužel, prošly za druhé světové války bezohlednou přestavbou. Chochol se tu soustředil na svou vizi architektury oproštěné od minulosti. Reprezentativní charakter sídla si přesto vynutil odkazy k historii. Vchod z ulice připomíná konkávně prohnuté segmenty dienzenhoferovských barokních staveb. Zajímavá je i zahrada s půdorysem ve formě bastionu, jako by byla jakousi redutou předsunutou předbarokní opevnění Vyšehradu. V porovnání s trojdomem je vila tvarově čistší a vytříbenější, což lze přičíst autorovu hlubšímu průniku do možností kubismu. Důrazem na vizuální kvality se Chochol odlišuje od ostatních průkopníků kubistické architektury. Více než oni řeší napětí mezi tradicí a moderností ve prospěch moderny. Před statickým vnímáním díla preferuje dynamické podle zásady, že části průčelí je nutno natočit frontálně i proti diagonálním, šikmým pohledům. Velkoryse rozvržené a dramaticky působící plochy jsou ve skutečnosti čisté a hladké, zbavené všeho tradičního zdobení. Architekt je však prohýbá a láme s velkou dávkou fantazie, takže se nemůžeme ubránit dojmu, že jejich povrch působí jako jediný velký ornament. Jedině snad zornamentalizovaná konstrukce ve smyslu vnitřní architektury díla byla by dnes myslitelnou, asi tak, jak ji spatřujeme v určité fázi gotiky, v jedné a téže vůli techniky a fantastičnosti. Avšak, ačkoliv máme mnoho sympatie k cítění gotickému, přece i gotika jest pro nás stejně odbitou kapitolou jako antika a její důsledky slohové. Rohový činžovní dům v Neklanově ulici se nabízí k dokreslení Chocholova názoru o dojmu nepřetržitého vzrůstu a pohybu, který je nám bližší než skladební princip antiky. Rafinované kompoziční řešení staví pozorovatele neustále do ohniska proti pilíři. Obnažování kostry stavby se projevilo otevřením interiéru do průčelí. Vstupní chodba je stejně jako balkóny zaklenuta hvězdicovou klenbou. Uvnitř domu zaujme pětiboký půdorys nejparádnějších pokojů a obdobný tvar nárožních balkónů. Patrně nejpůsobivější Chocholova novostavba je výsledkem pokusu zmodernizovat klasické téma činžovního domu kubistickým pláštěm.
Škála úhlů, v jakých se fasáda rozložila do rastru oken a balkónů, je ve srovnání s předešlým projektem podstatně bohatší. Na místo, jehož význam zdůrazňovali architekti historismu různými věžičkami, zasadil Chochol štíhlý nárožní pilíř, odříznutý od hmoty domu dutinami balkónů, jako by sem byl přesazen z gotického kostela i s fragmentem klenby. Ta přerůstá do hlavní římsy, vypínající se nad okolními ulicemi. Stavba si tak podmaňuje prostor kolem sebe. Radikální projekty slavných kubistických domů v Praze pod Vyšehradem představují výtvarné hodnoty mezinárodního významu. Realizovány v cihelném zdivu, předznamenaly o půl století mladší tvary skořepinových železobetonových soustav. Přestože Chocholovy stavby jsou patrně nejčistším naplněním ideálu kubismu, nebude dlouho trvat a umělec radikálně změní svůj výrazový rejstřík. Ve druhé polovině 10. let je Josef Chochol nepochybně nejprogresivnějším českým architektem. Stejně jako kdysi opustil modernu, zanechává po roce 1914 i kubismu. Jako jeden z prvních v Evropě totiž přichází s návrhy zcela oproštěných průčelí, které předjímají raně poválečný purismus. Po vzniku republiky se ocitá mezi levicovou avantgardou. Oprávněnou pozornost vzbuzuje jeho nerealizovaný projekt osvobozeného divadla, připomínající sovětský konstruktivismus. Když se ve druhé polovině 20. let propracuje k funkcionalismu, začne se mu i jeho vlastní puristická tvorba jevit jako nepřípustný formalismus. Chocholova výjimečnost spočívá i v jeho podivínství, které mu nebránilo měnit nejen umělecké, ale i politické přesvědčení. Před první světovou válkou byl členem pravicové Národně demokratické strany. Ve 20. letech se stal sociálním demokratem, později se zblížil s radikální levicí. Během druhé světové války se zapletl s protektorátními úřady a byl za to po porážce nacistů stíhán. V roce 1949 byl nucen přijmout podřadné místo ve stavoprojektu Praha, kde pracoval bez nároku na penzi až do své smrti. K nejtrvalejším hodnotám české architektury 20. století patří vedle meziválečné puristicko-funkcionalistické avantgardy především jedinečnost jejího kubismu. Umělcem, který se o to zasloužil více než kdokoliv jiný, byl právě Josef Chochol.